vylet se do rezortu, aby jsme viděli, jak to žijou prachači. Borec na umření a vedle něho 20. Jdeme na párty. Až jsme tam v depresi. Jdeme se potápět s velšárkem. Pro nevíce velšárek je taková ta obrovská příšera, která má asi 20 metrů. No včera ještě pane řekla, že jsem tlustá, takže já už nejím. Prosím. Musím to brát pozitivně, aspoň není horko a nechcípáme. Že? Je trošku na mekinu. Ukradla jsem muffin. Co si myslíš o včerejší pár? Já vás nepamatuju. Už nějaký 2 hodiny tady hledáme velšárka. Bylo to fakt jako extra náročný, jsem si myslela, že to bude větší pohodička, že jako prostě se tam poplavím, uděláme si ty fotky. Ale stojí to za to. Vítejte na ostrově v rezortu. Vítejte v rezortu, spíš nevíme, kde jsme. Tracení. Jeli jsme na výlet CPA do rezortu, aby jsme viděli, jak to žijou prachači. Chtěla bych vám říct, že právě do rezortu jezdí takový ty prachatí lidi. Jo, a to my nejsme, takže my jsme tam na tom lokálním ostrově. Jsme na motočku. Ne, jako by mě třeba je líto upřímně dávat peníze za rezort, jenom za luxus, protože chci, už jak jsem říkala, že chci jako poznávat kulturu, že jo. Pojďte za mnou. Pojďte za mnou. Pojďte za mnou. Víte co? No, víte, co bude vtipný? Že budeme potkávat ty plátokopky s těma starýma bábrdama. Hej, to byla nejvíc sranda. Jsem byla předtím v tom rezortu. Tam byly samý. Vždycky borec na umření a vedle něho 20. Asi teďka dcera, no. Chtěl jsem vám říct, že jsme okroužkovaný, protože jdeme na párty. Až tam v depresi. Už se nemůžu tak čtečka, až se dá drink. Pojďte za mnou. Takže report. Teďka jsme si dali trošku čvachtané z bazénu a jdeme ještě nachodit nějaký fotky, takže si máte na co těšit. Já si tady naberu tu zeleninku. Podle mám už tak 12 promil. Jsi hodná holka. Úplně. Jsem si potřebovala, děkuju. Kde sedíme? Jdeme se potápět s velšárkem. Pro nevíce velšárek je taková ta obrovská příšera, která má asi 20 metrů. Jak se těšíš, Pipinko? Můžeš tě postu usit? Je 7 ráno. Moc jsme se nevyspali. Snídaně od 7 je 7.02. 7.15 má být před diving centrem. Takže se teďka chceme nabrat co nejvíc jídla a vyrážíme. No včera ještě pane řekla, že jsem tlustá, takže já už nejím. Prosím. Já jsem mi řekla, že vypadá dobře. Konečně. Konečně na to úplně dana, jak se říká. Konečně. Máš krásný břiško, teď ho pořád fotím. Až moc palky. No, na schvál. Ježiš. Já mám ráda, že jsem mohla zjistit. Já jsem vůbec nespala. Já jsem se pořád převalovala. Ty máš do sebe ten olej?
Takže máme fajný počásko, pěkně nám sprchlo, co znamená, že déšť přivolává velšárky, ne, já si dám srandu. Snažím se to brát pozitivně, aspoň není horko a nechcípáme, že? Je trošku na mekin. No tak to zase má. Nemíst. Nemíst. My totiž nestíháme tady normálně snídat, tak jsem se jistila, jestli mají něco, do čeho se to můžeme zabalit. Jenomže mají zakázáno se brát jídlo sebou, což bych pochopila, kdyby se tam někdo nažral a ještě se vzal jídlo sebou, ale my si chceme vzít jenom to jídlo, co bychom tady snědli. Protože tady rychle musíme papat a běžet. To je crazy, fakt crazy. To je dobrý start. Ukradla. Ukradla jsem muffin. Morfit. Jakoby tady tom počasí nechce se mi moc dovodit, aby to byla upřímná. Jenomže tady se počasí mění během sekundy, protože tady je totální slejbak a během sekundy tady je nejvíc sluníčko, co si kdy životě zažil. My name is Jeff. My name is Jeff. And with me, Luis also will help as a guide too, and the captain Shire. Good morning, guys. Good morning. So I hope you are excited to see the whale shark. And let's cross the finger and hope for the best. And from Mapushi to the whale shark area, it will take 1 hour 45 minutes to go. It will be a little bit bumpy, right? And in the blue color box and green color box, we have water. If you're thirsty, feel free to take any time. Okay? Enjoy the ride. Thank you. Thank you. Halo. Takže, doufám, že mě uslyšíte. Právě se chystáme potápět se s whale sharkem. Jedeme s Jeffem a s jedním takovým kapitánem. My už jsme se byli jednou potápět s Jeffem a pak tady máme kapitána a ten kapitán s náma jel ten den, co by jsme měli party. Protože my jsme vlastně jeden den v tom kombu je, že jedeme se dělat do rezortu, aby se viděli, jak to vypadá, ale hlavně v rezortu je jediný místo, kde se dá sehnat normálně alkohol. Takže tam to bylo docela divoký, docela jsme se jakoby zřídili, ne, zase ne, ale bylo to divoký, protože prostě sluníčko a alkohol, prosecco a tak, bazén. A když jsme jeli po cestě zpátky, tak jsme tam pouštěli svoje písničky, ale to byla jako party, to byla jako fakt party, celá loď prostě skákala, trsela, zpívala. Fakt to bylo divoký a jeli jsme s tím kapitánem. A já jsem se to neuvědomila, teďka jsem přišla k té lodi a já že wow. A teďka říká, pucice. Sakra. Jel ten kapitán a ona a já yeah, a on party a já jo, party. Takže to není mi, co si myslíš o včerejší party. Já vás nepamatuju. Dobré, tak jo, tak pojďte s námi na velšárka, doufám, že to bude tom. Doufám, že ho uvidíme a doufám, že budeme mít dobrý záběry i pro vás. The colors, they kinda tell me what I'm thinking. Fell in love with the way we are, and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay. We fly around like paper planes, they never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Už nějaký 2 hodiny tady máme velšárka, je to prostě 50 na 50, jestli ho najdeme nebo ho nenajdeme. Je to pořád prostě příroda, je to prostě pořád zvíře, takže neoblídíme to, jestli ho najdeme nebo ne. Je to stejný jako s mantama, se želvičkama, prostě úplně ze vším, takže jsme trpěliví, hledáme dál. Kluci tady mají drona, takže vždycky někde zastavíme, oni ho pustí nahoru. Může letět až 3 kilometry daleko, takže pořád koukáme. Dívala jsem se, že tam bude docela tmavá, že to ty kluci vidí, ale viděli jsme v obraze, tam určitě se někam hodí Vojta, že je to docela pěkně vidět, takže kdybychom objevili velšárka, tak ho vidíme.
No, nicméně tady pořád jezdíme, já si představuju takový ty šílený videa na TikToku, jak vždycky takový ty velšárce nebo to obrovský zvíře prostě pluje a rozrazí loď a všechno boří. No, takže hledáme dál. Jsem unavená, lidičky. Dneska to byl náročný den, ale bylo to velice krásné, že? Řekni. Ano. Jako jste mohli vidět, našli jsme velšárka, bylo to dlouhé hledání, opravdu dlouhé, už to někteří z nás začínali vzdávat, já jsem se nezdávala. Máme trošku jako pochmurná nálada na lodi, ale my jsme to prostě rozjeli, snažili jsme se prostě udržet tu dobrou náladu. Pozitivní. Přesně tak. No, takže, no a bylo to fakt nádherné, opravdu, mě to trošku nestačily síly teda, abych opravdu řekla, protože jak mám to astma, tak se mi blbě dýchá přes tu masku, přes ten šnorchl a je to velice náročné. A Jeff, což je jeden z nejlepších našich guideů, tak ten mě chytl za ruku, plaval se mnou, protože jsme se snažili dohnat toho velšárka, protože... Trošku jsem se topila. Trošku jsem se u toho topila, tam, no. To je jedno, prostě jsem tam za ním trošku plála a jakmile mě někdo chytne za ruku pod vodou nebo jakoby ve vodě, tak já mám prostě strach z toho, že mě utopí a že nebudu moc dýchat a jak jsem prostě, jak mi teklo do nosu, teklo mi do pusy, teklo mi všude a teď takhle mě táhl ten Jeff, do toho já mám prostě v prdeli rameno už z těch hor, takže jak mě takhle táhl tou vodou, tak já jsem normálně potom měla takový bolesti ještě ramen, do toho jsem prostě nemohla dýchat, neviděla jsem. No prostě to bylo náročné velice. No a jakmile začnu mít strach, že jako nebudu moc dýchat, tak fakt nemůžu dýchat a nechytám záchvaty astmaticky, jo. Takže takhle to bylo, ale vzala jsem to. Potopila jsem se, plavala jsem vedle něj, jsem na sebe velice pyšná, protože 3 roky zpátky jsem poprvé byla ve vodě a překonala jsem můj největší strach, nebo jeden z největších strachů, hned pod mě. Takže jak bys to shrnula ty? Bylo to fakt jako extra náročný, jsem si myslela, že to bude větší pohodička, že jako prostě si tam poplavím, děláme si ty fotky. Ale stojí to za to. Ale fakt to stálo za to. A já jsem ho pak na konci jako docela stíhala, ale když jsem se měla zanořit, tak jako mi dalo práci ho stíhat a pak ještě, hele, tak si zanoř, pojď, ti uděláme ty fotky, vytěšla jsem pod vodou, podle mě tak vteřinu a už se prostě zanoříte, nemohla. Snažíte prostě, vy naložíte veškerý úsilí na to, abyste udrželi ten dech, teď se jakoby vynoříte a musíte znovu prostě plavat jak magoři a jakoby není to pro všechny, ale zároveň jakoby je. Ale to neskutečně, když pak vidíte toho obra. Stojí to rozhodně za to. A hlavně v té vodě vám nepřijde vůbec tak velký, ale potom se podíváte nazpětně na ty videa z GoPro od těch guideů a najednou se tam vidíte prostě desetinový, jako je ten velšárk. No, takže prostě neskutečný zážitek, 100% bych to přála všem, co na to koukáte, abyste tady to zažili. A taky jsme potom viděli ještě manty a pak jsme byli na takým ostrůvku, tam jsme se naobědvali a jeli jsme zpátky. Měli jsme veselou cestu, to jste určitě viděli, jak jsme měli veselou cestu, bylo to super. Akorát chytám trošku depky z toho, že za chvilku to končí, no. Nevadí, každopádně to určitě byl jenom začátek našich všech cest a zase někam společně vyrazíme. Ale tohle to není každopádně poslední video, na který koukáte, nebo bude to poslední video? Není to poslední video, ještě vás chvilku budeme otravovat, no, ještě chvilku to musíte s námi vydržet, musíte doufat v to, že nám za chvilku dojdou záběry, ale
No, ale potom budeme pokračovat samozřejmě. Takže doufám, že jste si video užili, tak jako vždycky. Choďte nám do komentáře třeba velrybu. Velšárka tam asi nenajdete. Nějakou rybu nám tam hoďte, že se dokoukali video. A uvidíme se u dalšího.